Vítám vás všechny u nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl přivítat u další epizody z naší série Warcraft 3 Frozen Throne. Jak nejspíše víte, dneska nás čeká další mise z kampaně Za pohromu, odkaz proklatý, jak můžete vidět, kapitola 5. Pád pana Jesu. V téhle misi budeme hrát za Sylvanas, budeme hrát za Varimatrase. Budeme bojovat proti Deathrockovi. A budeme bojovat proti Garythosovi, budeme útočit potně a všechno uvidíte. Takže já to nebudu nějak prodlužovat, dáme tam Pád pana Jesu. A jak můžete vidět, tady máme kapitola 5. Pád pana Jesu. V tu samotnou chvíli v zamořených územích plánují Sylvanas a její služebníci další útok proti pánu Jesu. Dobrá práce, Varimatrase. Přivedl jsi nás rovnou do Deathrockovy pevnosti, ale pověs mi, kdo jsou tihle lidé? Deathrock použil telepatii, aby si podrobil toho nejlepšího lidského vojevůdce. Jeho jméno bylo tuším Garabon nebo Gilitos nebo tak nějak. Všechna jména lidí mi připadají stejná. Místo toho, aby Deathrock zlikvidoval lidský odboj, raději si je podrobil. Drží si je jako vlastní armádu ve své pevnosti. Tvůj bratr je chytřejší, než jsem si myslel. Jeho obrana je značná. Ano, a s těmi tvými ubohými jednotkami by pro nás byl přímý útok s sebevraždou. Nemám v úmyslu útočit na hradby. Potom vyražme. Dříve než... Moje smrtonožky ty lidi lehce ovládnou, pak nám bránu otevřou sami. Je ti jasné, že nás mohou každou chvíli objevit. Ovšem, ale jestliže náš útok bude rychlý, Deathrock si toho ani nevšimne. Jo. Do zbraně! Komu sloužíš, člověče? Temné paní, poslouchám její rozkazy. Hlídka se vrátila, otevřete brány! Připravte se, přišla naše chvíle. Teď, mý bojovníci, do útoku! A už hrajem? Tak. Stresně zaútočit na jednu základnu. Ale je jen otázkou času, kdy se ta druhá dozví o naší přítomnosti. Ano, teď nám promluvila Sylvanas, myslím, že ty nám to neukáže úkol. Ještě předtím, než začneme tuhle misi, tak bych chtěl rychle říct, že tohle je neskutečně těžká mise. A celkem dobře si ji pamatuju, aby se přiznal. Takže, pokusím se to udělat co nejrychleji, tu misi, pokusím se to samozřejmě dokončit co nejrychleji, jelikož to hrajeme na hard. A jak nejspíše víte, nebo to asi uvidíte, my tady máme vlastně obsadit jednu základnu zatím, co je noc. Ale já se pokusím přebrat hned tři a zkusím jednoduše řečeno tuhle misi udělat co nejrychleji. Samozřejmě mohl bych se pokusit udělat všechny čtyři základny, ale to si myslím, že se mi nepodaří. No já už nebudu nějak zdržovat, tuhle misi si dobře pamatuju, takže vím, co dělat. A můžeme se vrhnout na to. Takže my si vezmeme tohle, hlavní úkol plíživý útok, zabít spící nepřátelské jednotky. Takže půjdeme zaútočit, vezmeme si tady jedno akolitu, pamatuju, že tady byl důl. Tohle myslím si hodně dobře pamatuju, aby jsem se přiznal. Jelikož, hele, tyhle rozhodně něco mě zemřeli. Jelikož přece jenom, ona je celkem těžká ta mysl, aby jsem se přiznal. A já si tady dám jednoho toho akolitu, tady si dám dalšího gula. Jelikož guly budeme rozhodně potřebovat. A tady tyhle bych rozhodně nechtěl ztratit, protože ty budu ještě potřebovat. Takže co uděláme jako první? Jako první asi zaútočíme na tu spodní základnu, což je vlastně ta hlavní, což je Deathrockova základna. A uvidíme, co dokážeme tady. Jinak, jak můžete vidět, všechny jednotky spí, což znamená, že dokud nezaútočíme na něco okolo, nebo popřípadě si nepřivlastníme jednotku, nebo prostě neuděláme nějakou akci, tak ty jednotky budou spát a vůbec nás nebudou všímat, ty můžete vidět. Takže o tom bude tahle mise. A my se tady jdeme do té spodní základny, kde je vlastně Deathrock. A jo, pokusíme se s tím co nejefektivně vypořádat. Tak, dvě smrtelnožky se nechám tady. Tam vypadá tady zaútočit na tohle gula. A máme tady potom tohle očaruj, což rozhodně chci co nejvíce využít. Tak pojď. Tak, dobrý, to bychom měli. Tento už evidentně jde dopředu, musím tady s tímto jít dozadu, musím jít sem, taky bych měl dávat bacha, aby jsem se tady co nejrychleji udělal důl, jelikož ten budu rozhodně potřebovat. Ale my se přicházíme všichni akoliti, což je dobrý. Aspoň budeme moci tady všechny vyvraždit. Ještě bych rozhodně nechtěl probudit Deathrocka, jelikož... Že o tom mluvím? Tak pojď, tak pojď. Spouřenci se vrháte smrti přímo do náruče.
A dobrý, dal jsi mi tohle, vůbec nikoho jsi mi neuspal, takže můžeme tě v pohodě nejspíše zabít. A je můžeme, nebo on tam teď mluví, ale jak můžete vědět, tak Deterok není zrovna těžký, když je teda samotný. A my můžeme pomaličku začít rozebírat tuhle základnu. Rozhodně si budu chtít vzít moju tuto Sylvanas a budu si chtět vzít tohle. Protože ty abominace jsou nechutně silné. Tak, pojď, děkuji. Tak, kdo bychom měli zničený? Jdeme se tady vrnout na hlavní budovu, ať potom si nemůžu dělat nové akolity, nebo po případě nemusí prostě znovu postavit základnu. A naším cílem je zničit tuhle základnu a ještě stínout tady tuhle menší. Která vím, že nám odhalená, co je zajímavý. To je jedno. Potřebujeme zničit všechny tyhle základny. A rozhodně to nebude nic lehkého, ale hele, já si můžu vzít tohoto nekromanta, co? Ale i to sem. Tak, vypadá to, že tahle základna by byla celkem, základnu bychom se celkem vypořádali. Ještě tady zničím tady tyhle zigurately, když se nepletu, tak tyhle se poté, potom jak to vlastně skončí ta noc, tak se nepromění to normální ziguratu a já už to nebudu nějak zdržovat, nebo ani nemůžu tady zničit ani ty ziguraty. Možná si můžu tady tento, ale já to nebudu nějak zdržovat a už zautočím na tuhle základnu, jelikož brzo se probudí. A já bych to rozhodně nechtěl promarnit, nebo aspoň promarnit tu šanci udělat toho co nejvíce, co jen můžu. Takže tak, tak pojďte zautočit. Máme tady samozřejmě nějaké dobré jednotky, které se rozhodně hned vezmem. U tohle bychom si mohli zapnout skeletony. A to by bylo. Tady toho nekromanta. Dobré, v pohodě. A tady bychom, jo. Tady už se nám pomalu, ale jistě připravuje velká armáda smrtonošek. A to zapnu a vypnu, jelikož některý mu se to vypínal. A jdeme se vrnout tady na tu další základnu jenom se smrtonoškama. Uvidíme, jak to půjde. Nevím, jestli to bude stačit, ale myslím, že by mělo. Tak, pojďte, už se musíme opravdu postarat o ty vitální budovy. Nemáme moc času. Přesně tak, musíme spěchat, nemáme moc času, to je pravda. To nejsou žádné jednotky, co? Tak se vezmeme tady tyhle. Tak oni by teoreticky, technicky tady neměli mít vůbec žádnou armádu, jelikož všechno jim vezmeme. Tak, bum. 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 Tak, pojďme. Tak, tohle se asi nebudu brát, vezmu si ještě ty vojáky, co tady jsou. A máme už opravdu pouze málo času. Tady tohle fokusneme sem. Tak, bum. Bum, zapte tady tyhle hlavně ty pěšáky, nebo ne pěšáky, sedláky. A mělo by to být všechno v pohodě. Ani budové dole, vypadá to, že všechno dál. A kolitové tady už žádní nejsou. Už jsou zhůru, musíme se s tím rychle vypořádat. Doufám, že tady nepošlo posily, pokud jo, tak to bude celkem špatný. Jak můžete vidět, hlavní úkol splněn, plíživý útok. Sylvana je samozřejmě ukecaná, podobně jako i ve Vovku. Mělo být celkem v pohodě, to by mělo být v pohodě a to by měl být poslední, který tady byl. A tím pádem jsme zničili tři základny. Bylo to se celkem ofus, ale my se nyní musíme rychle vrátit do základní, jelikož musíme ubránit. To bude ještě sranda. Můžete vědět, že tu máme celkem solidní armádu, doufám, že tady nebudu posílat další sedláky, aby tady něco postavili. Ale tahle armáda by se měla vypořádat s tím, co na nás útočí. Kde to je všechno? Tady to je všechno. Tak pojďte. Je hlavně, aby tam nezničí tuhle hlavní základnu, to je to nejdůležitější. A máme něco tady, jo. To mě bude stát hodně zlaté, aby se taky mohl produkovat různé věci. Když tak nad tím teď uvažuji. Jo, jo. Já jsem Garito. Přísahal jsem, že za svého pána položím život. Ty zmatený ubožák. Tak, Sylvanas ukecaná, už od začátku Vovka. A my se tady s tím vypořádáme s tím a to. Vypadá to, že naši ti to. Minomečíci nepřežili, ale to vůbec nevadí. Zabijeme tu Karitose. Který doufám teď nedal vlnu. Byl bych radši, kdyby nedal vlnu. Oj, healuje evidentně. Tak, a to bychom měli, vezmeme si tady černý šíp, u toho si vezmeme rozhodně záhubu. Nemůžeme to už použít, všechno zabili. A jak můžete vidět, podařilo se nám zničit celé tři základny. A nyní už nám zbývá jenom jedna, no, a ještě vlastně já mám tady, jo. My máme nedostatek dřeva, tady nechutně málo dřeva, jak vidím. Nebo aspoň už většinou z toho vykáceli. Tak my si ale tak či tak musíme udělat více gulu, aby nám to káceli ještě rychleji. A musíme počkat, aby budeme mít dostatek dřeva. Teď se ještě vypořádáme tady s těma zbytkama, to už je úplně jedno. A s touhle armádou se půjdeme podívat k Deterokovi. Já vím, že už tady nic nemá, nebo neměl by mít. Ale jen tak pro jistotu. Ale se zrovna nás útočí, když jsem vůbec ne. On tam vážně někde něco měl.
super. No, tak to vypadá, že to budeme muset resetovat, jelikož... Dobrý, na mě zautočí, protože já se nemůžu s tím nějak vypořádat. Tady tohle všechno bylo zničeno, nevím, kam se vůbec objevily ty jednotky, i když... Teoreticky nebudu muset, oni možná mohli mít tam zlato. Ze kterého si udělali nějaké ty jednotky. Ale základnu mít nemusí, to zjistíme. Tak, jak pak to vypadá, máme překvapení, budou to nějaké jednotky, nebo samozřejmě tu jsou jednotky. Ale máte tady hlavní budovu? Mají tady hlavní budovu. OK, repete. Ano, slyšeli jsme, tak vezmu si moju armádu. A vrátím se k vám, až na tom budeme nějak dobře. Jednoduše řečeno, vrátím se k vám, až budou probuzení. Ano, ježo, mi to tady staví tento jeden, zapte ho okamžitě. Už se nám probudili, teď už jsem nějak moc skipovat, už se nám tady probudili, snaží se nám tady stavět. Mají to ještě nějaké sedláky, vypadá to, že ne. Tak, teď půjdeme zabít tyhle jednotky, tahle základna by teoreticky mělo by být po ní. Au, oh, hele, potkali jsme se Garitosem, jo. Tak, pojďme na to. A pojďme tady okamžitě zabít Lorda Garitosa. Vypadá to, že tyto síly se s tím vypořádají. Moc nám toho samozřejmě nezbylo, ale bude jim to v pohodě stačit. Za Garita Lorda Deteroka máme tu spoustu sil, co je trošku nepříjemné. Máme tu taktéž tyto, kteří evidentně nám neutočí jenom na základnu. Utočí nám na akolity, což není příjemné, ale co naděláme. Tak tyhle se vypořádali, my se jdeme vrátit do tábora a možná tento krok jsme to mohli trošičku dát. Už nemáme vůbec žádné ziguraty, stále tady máme tyhle, s kterými bohužel nic neuděláme. A stále tady máme tyhle jednotky, které taky to moc neudělají. Takže, pokud je všechno půjde tak, jak mám. Snad se budu podívat se myslím, nejsou žádné síly. Oni by si teoreticky mohli vytvářet nějaké síly, ale snad nemám žádné akolity. A pokud to všechno půjde tak, jak má, tak už jsme to brzy mohli dát. Ani tohle nemůžu, hele, jak to vypadá tady vůbec, můžu se podívat. Můžete vědět, tady mají samozřejmě svoji hlavní základnu. Kde se budeme muset ještě jednou vypořádat s Garitosem, ale myslím, že to by nemělo být zas tak velký problém. Opravdu dobrá ta abilitka Silvana, jelikož si tady můžeme brát, co chceme. A pokud tady mají ty Frostvermy, tak je to samozřejmě nechutně OP. Tady těhle už jdeme skoro co kácet, ale proto jsem si udělal kopky tady, aby měli když tak dostatek dřeva. Takže to si uděláme a jdeme si udělat nějaké ty výzkumy. Stále produkují, evidentně oni měli zlato z začátku, i když nemuseli těžit. Počítač. Celkem mi chybí nekromanti, aby jsem se... Ah, hele, tady se mi produkuje další Frostvirm. Tak to si vezmu, to je dobrý. Tak, tady všechno vybíjeme, chtěl jsem si původně vzít nekromanta. A nakonec si vezmeme Frostvirma. A můžete vědět, jak jsou teď nechutně slabí, jelikož samozřejmě Deterok byl kompletně zabit. A vybitá celá jeho základna. A jediné, co zbylo, tak je tahle jediná základna plus tady tahle menší základna. Takže to celkem jednoduché. Ale my se tady je. Tak, děkuji ti dráčku, ty sloužíš mě. Bum, třetí drak. Jaký, o, oh, hele, zničili mě jednoho draka, OK. Tak, jsme stále na dvoch. A už nás zase útočí. A s tímhle se dokážu v pohodě vypořádat. No, ale tady ještě něco mají, jo, tady produkují ty povozitel. Tak, to zničíme hned. No, mě to tady ani nevylepšili, chtěl jsem to jakože udělat. Hele, dobrý. Už seš tady, tak pojď, ty seš můj. Budeš produkovat ještě další, nebo nebudeš? Momentálně produkují v těch jatkách. No, teď si to na chvilku na to můžu čipovat. Další útok, hele, my se tentokrát Garitos, jo. No, tady tohle zničíme, zarazíme to už. A to je za hlavní úkolu, nepřátelé, zničit trochu základnu, hotovo. A tady máme Garitose, dokud se s tím vypořádat, ty věže asi nedokážu, co? I když tady máme spoustu těchto. Spoustu jednotek, které to můžou v pohodě obránit. Tak, pojďte bránit. Dokážete se obránit? Vypadá to, že dokážou. Náš zlatý důl je téměř prázdný, což není příjemné, ale máme tu ještě jeden. To je tady tento, taky 5000 zlata, což není moc příjemné. Ale aspoň něco. A jestli se nepletu, tady jsem viděl tento. Tábor žoldáků. Takže tady si... Pěšáci budou furt kecat. Tady si budeme koupit nějaké jednotky. Nevím, co to vůbec mají. Ale nějaké dobré tyto. A proč ne? Aha, my nemáme ziguraty, whatever. Jo, s Garitosem se vypořádají. Tak jsme tady schytali těžké ztráty. Měli už tady zautočil ten Garitos, já jsem nebyl zrovna připravený. Ale děláme se o další hnusy. Tady samozřejmě snažíme zničit základnu. A možná potom si tady něco urobit. A tady se ještě vezmeme skřičího minometčíka. Zkusím si nakupit nějaké ty další minomet. Číky, jestli tady jsou tady, můžem. Tady jde náš dole, můžete vidět, ještě z toho budeme mít trošičku zlata. Ale bohužel ne moc. Takže tady tyhle, s těma to akolitama nemáme moc co dělat. Momentálně tady děláme další ziguraty, máme už tady jenom jeden důl. Ve kterém taky nemáme toho moc. Takže vypadá to, že budeme muset založit další. A nebo se vypořádat s nepřátelskou armádou jenom s tím, co máme. Což se nemyslím, že se mi podaří.
Tak vypadá, že máme celkem solidní armádu připravenou. Trošku jsme tady schytali ztráty, jelikož nás před chviličku zautočil. Ale zkusíme se tady vrhnout na tuhle základnu, nebo vrhneme se na tuhle základnu, která už je zničená. A stejně zkusíme zautočit na ten hlavní tábor, jelikož zlato nám dochází, máme už jenom 2300 zlaté, můžete vidět navíc, samozřejmě ještě ze zlatem, co mám, tak je skoro 3000. Ale potom nám to dojde. Tady máme akolity, které nemůžeme jak využít, ale ty můžeme obětovat, co to není špatné, a já tu nemám obětní oltář. Tak to hodíme tady, obětní hrob. Tak a my počkáme na poslední útok, než tady zautočí, ale tyhle bych hrozně nechtěl mít vepředu, tyhle si nechám vzadu. A jdeme se vrhnout na tu základnu. Nebo víte co, já to zkusím už teď. Nebudu vůbec čekat na útok, dám si uložit hru, uložím si to jako Arthas, i když tam Arthas vůbec není. Arthas 10, protože tak ukládám všechny mise a jdeme se na to zkusit vrhnout. Prostě zautočíme, nebudeme si se s tím nějak štvát. A uvidíme, co dokážeme. Máme tu nějaké smrtonožky, které můžu něco přebrat. Hele, ne, neutočí. Beru to zpět. Máme tady spoustu různých věcí, takže myslím, že se s tím dokážeme vypořádat. Tak, už pomaličku, ale jistě tady jdou. Tak, samozřejmě něco z toho si vezmeme, protože o to jich to i máme. Tak, díky, díky, nic z nás se zatím nestalo, zatím máme prakticky stovku. A pokračujem. To ještě Silvana si může něco vzít. A pak máme tyto, tady máme tyto skřetí, takže s tím rozhodně budeme dělat kraviny. Tak rozhodně tady něco přijít do ty stroje, takže tohle je moje, děkuji. Tak a co tady chceme odpálit? Co tady chceme odpálit? Asi bychom chtěli odpálit hlavní budovu. Hele, oni tu nemají ještě oživeného Garitosa. To mně přijde trošku divné. I když já jsem ho zničil celkem, nebo zabil celkem před chvilkou, takže... Tak. Ale můžu, bum, ale hele, ten to nebouchnul, nevadí. Tak jsme tady odpráskli malém celý oltář. A máme tady tyto, které to bombarduje, můžete vidět, máme tady povozitel. Nový mount ve Vovku. A vypadá to, že se tady s tímhle dokážeme vypořádat. Chce zabít tady tohle, z toho se nám udělá obrovský strážní. Hele, zrovna zautočil tady ten Garitos, jsem si říkal, kde je. Tak tady je Lord Garitos, my jsme ho nějak minuli, nevím, jak se mi to vůbec podařilo, ale evidentně jsme ho minuli. Ale to je mu celkem k ničemu, jelikož teď už to dáme. No ty jsi taky můj, děkuji. A Garitos nám to asi zničí, s tím nic neuděláme bohužel, jakož tady nemáme žádnou branu. Ale ještě máme vesnici tady, takže to bude v pohodě. Tak, s Garitosem to tady vypadá celkem bledě. Vypadá to celkem špatně, abych se přiznal. Ale zase na druhou stranu z jeho základnou to taky vypadá hodně bledě. Jak tady máme ještě nějakou základnu vedlejší, takže to musíme samozřejmě zničit. Ale jinak to vypadá, že se s tím dokážeme vypořádat. Co máme v téhle základně? Hádám, že to budou mít nějaké jednotky, tak si něco vezmu k sobě. Uvěřeneme věkně. Hele, hlavní úkol splně nepřátel, ani se nepotřeba tohle ničet, dobrý. Tohle byla jen taková vedlejší základna, takže to by bylo všechno. A tady máme Garitose. Kouzlo bylo zrušeno. Je už ta hrůza konečně za námi. Ostupte lidé, nemám čas na to vést s vámi nějaké spory. Co chceš, elfí čarodějnice? Máme společného nepřítele. Poslední pán děsu Balnazar vládne hlavnímu městu tvého království. Jestli mi ho pomůžeš zabít, vrátím ti tvoji zem. Proč bych tě měl věřit? Patříš k pohromě. Už ne. Jde mi jen o pomstu. Dobře. Schromáždím zbytek svých sil a setkáme se před branami. Nemáš v úmyslu vrátit jim jejich zemi, že ne? Ovšem, že ne. Jsou pouhým prostředkem pro dosažení cíle. Každým dnem si nám víc a víc podobná, má paní. Dávej si pozor, pane děsu. Ano, to je pravda, jelikož na Trezimové jsou manipulativní. Tak, dáme pokračovat. Tak a jak můžete vidět, tady máme kapitolu 6, doufám, že mi naleguje teď kamera. Máme tady kapitolu 6, nová moc v Lordaeronu. O den později připravuje Sylvanas na okraj hlavního města Lordaeronu útok na opevněného Balnazara. A to už by bylo bohužel všechno pro dnešní epizodu. Samozřejmě dnešní epizoda, jak dlouho trvala, jsem se nepodíval. A trvala půl hoďky. Pro vás to možná bude trošku kratší. U mě to bylo tak 3/4 hoďky, bych řekl. Ale pro dnešek už je to opravdu všechno. Já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Samozřejmě můžete dát like, dát mi odběr, pokud mě náhodou nesledujete, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé 2 dny. Pro dnešek už je to všechno, všechno to říkám v outru, takže nevím, proč tady zmiňuji, já to říkám vždycky. A doufám, že se s vámi uvidím příště. Takže se mějte a zatím.
Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete dát like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám popřípadě točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé dva dny. Pro dnešek už by to bylo avšak všechno a já tím pádem doufám, že se s vámi uvidím příště. Takže se mějte a zatím...